Ahoj, já vás vítám u dalšího onlineového sestřihu s dneska Davidem Grudlem. Společně se Srigim si s Davidem budeme povídat o, dejme tomu třeba ergonomii pro programátory, ne z toho pohledu, jak sedět, jak cvičit ale a podobně, ale jak si poohnout vlastně ty každodenní nástroje, ať je to třeba klávesnice nebo myš, k tomu, aby se nám s nima pracovalo lépe. Myslím si, že Davida Grudla není potřeba představovat, ale i tak. Ahoj Davide, vítám Ahoj. tě a poprosím tě o nějaký takovýto intro. Tak já vám ukážu, jakou používám klávesnici, jakou používám myš a jak jsem si tyhle věci přizpůsobil, nebo jakou to mělo evoluci. A co se týče té klávesnice, tak nejenom jako fyzicky, jak vypadá ta klávesnice, což vlastně není tak podstatný, protože stejně člověk má různou klávesnici na notebooku, různou klávesnici potom na stolním počítači, který používám, ale jak jsem si tam mapoval klávesy, tak to zkusíme trošku projít. A používám Windows, což myslím, že používá většina programátorů, nebo jeví se mi to tak třeba podle školení, tak zkusím ukázat, jak namapovat klávesnici na Windows a k čemu je to užitečné. Takže toliko úvodem. Super. Tak těším se. Já používám Mac a Windows a vlastně na Windows se mi ještě nepodařilo pořádně jako přemapovat vlastní klávesnici a na Macu to dělám přes jednu aplikaci, která se jmenuje Ukulele, tak předpokládám, že na tom Windowsovém systému to bude dost podobné. Dobrý, spíš proč, hele, tak proč si chceš přemapovat klávesnici? Proč si přemapovat klávesy? To je asi ta základní otázka. Ty důvody můžou být různý od toho, že třeba máš na klávesnici nějaký problém, jo? Nebo že chceš rychle dosáhnout určitý klávesový zkratky, nebo může být jedna konkrétní věc, kvůli čemu bys chtěl něco přemapovávat. Přímo na Windowsech existuje věc, která pochází z dílny Microsoftu, nebo spíš bych řekl programátoři, kteří pracují u Microsoftu a vidí určitý nedostatky systému, tak dělají nástroje, které tyhle ty nedostatky různým způsobem napravují. Já se přibliknu a ukážu ty nástroje. Mám to tady teda nainstalované, jo. Jmenuje se to... Tak... Je k dispozici aktualizace. Ono to vypadá pokaždé trošku jinak. Já tady pustím settings, protože je to fakt věc, která... Nevím, jestli to tady vidět, ale to mám třeba brz nějakou 0.6.1, takže ještě stále to není nějaká jedničková verze. Ale jmenuje se to Power Toys. Najdete to normálně na GitHubu, je to open source a oni tam přidávají různé velmi šikovné věci. Jo. Takže od takových, řekl bych, úplně základních věcí, jakože můžete mít pomocí klávesové zkratky nebo pomocí funkce přepínat okna vždycky nahoru, tak jsou tady i věci, které jsou jako z mýho pohledu poměrně dost zásadní, takže můžete vytvářet třeba klávesové zkratky. Dá se vytvářet takzvaný fancy zones, což mění způsob rozložení oken na obrazovce. Já, abych řekl pravdu, tak třeba už dneska nevím, která funkce je přímo nativní funkcí Windows a který rozšíření mě tam dali ty Power Toys. A je možný, že něco z toho, co dělali Power Toys, tak se stalo nativní součástí Windows. A jelikož je to věc, kterou používám fakt jako strašně dlouho, tak už to úplně nesleduju. Třeba zajímavá věc je tady ten nástroj, který umožní zjistit u každého programu, pokud nejde třeba smazat, tak můžete zjistit přes pravé tlačítko myši, která aplikace, které bláknu, ten program blokuje a tak dále. Jsou tam věci fakt jako velká škála od třeba nástrojů pro velikost změnu obrázku nebo přejmenovávání, doplňky průzkumníka, ale až se vrátím jako zpátky, tak nás tady bude zajímat ten správce klávesnice a ten umožňuje jednak přemapovat klávesu a jednak přemapovat klávesovou zkratku. Takže třeba tady je, že si můžete levý wind space dát do jako levý alt space a říct, v kterých aplikacích to má fungovat. Takže to je jakoby způsob, kde můžete přímo jako pomocí nástroje konfigurovat.
Ale já jsem použil trošku něco jiného, nebo používám trošku něco jiného. Já jsem si totiž vytvořil vlastně svoji vlastní klávesnici. Když tady kliknu na přepínač klávesnic, tak zase on je to malým písmem, nemůžu to úplně zvětšit, ale podívejte se, název klávesnice se jmenuje České DGX. Ta zkrátka DGX jako trošku vypovídá o tom, že, tak, že tu klávesnici jsem vytvořil před 20 lety. A co je úplně skvělý, tak že na klávesnice funguje pořád, že vy neustále můžete tu klávesnici používat. I když jsem to dělal nějakých Windows XP, tak oni drží, to je jako výhoda, že ten Microsoft prostě drží tu kompatibilitu jako nekonečně dlouho. Takže klávesnici, což nějaký DLL-ko vytvořený v XPčkách, tak prostě používám teďka v těch Windows 11. Další věc, která je velmi dobrá, je, že ta klávesnice, tím, že to je klávesnice, tak já přijdu třeba k počítači, kde školím a já si tu klávesnici tam prostě doinstaluju. Stáhnu si ji z internetu, nainstaluju a je to normální DLL pro klávesnici. Není to o tom, že bych tam instaloval nějaký software, že bych tam něco přemapovával a tak dále, ale jenom si nainstaluju svoji klávesnici, kterou si můžu zapnout a třeba když odcházím, tak to zase vypnu. Takže to nevyžaduje nějaký další software nebo cokoliv jiného. Tím, že to, co vytváříme, opravdu ovladač klávesnice, tak tam nedochází k žádným problémům, že by něco v nějaké aplikaci nefungovalo. To je skutečně jako low-level věc. To je věc, která je v operačním systému hnedka mezi klávesnicí a tím operačním systémem. A tudíž to, co tam člověk nastaví, to chování, tak to potom funguje. Ten editor klávesnice, vypadá tak, že to je keyboard, nějaký Microsoft, myslím, že se to jmenuje Creator, Layout Creator. A ten software je ve verzi 1.4 od doby, co jsem ho předtím 20 let viděl, takže vždycky si říkám, že by mě zajímalo, dokdy půjde ještě nainstalovat. On při té instalaci, to bude asi ten setup. To je ještě říká, z těch dob, co se stahovaly rozbalovací balíčky instalátorů. Přesně tak. On dokonce řekl, že chce, abych nainstaloval .NET Framework 3.5. Já musím kvůli tomu jako instalovat .NET Framework 3.5, ale musím ho tady instalovat, protože jinak to... takže .NET 3.5. A tyto video potom můžeš se stříhat? Můžu, ale já si myslím, že i hezký ukázat, jak se instaluje .NET 3.5. V tomto podcastě nic nestříháme. Počkej, Srigiho jsme ostříhali, mě jsme ostříhali, Davida jsme ostříhali. Ale podcast je. Já protože už tu klávesnici neměním, už mám hotovou. Když se podíváte, tak ta klávesnice je tady české, je tam sedmička. Sedmička znamená, že to je sedmá verze. Já jsem skutečně vytvořil sedm verzí a ta sedmá verze už asi 15 let se nemění. Takže, ale přesto jako co je dobrý, takže že ta 3.5 skutečně pořád jde nainstalovat na ty Windowsy, že člověk nemusí mít kvůli tomu nějakou virtuální mašinu s XPčkama, ale že ten software jde pořád nainstalovat. Tak, ono se to stáhne. Mně vychází toto nějakou historicky z nějakého článku Jakuba Vrány. Ale jako Vrána vydal klávesnici a já vlastně nějaký čas na Windowsích jsem ji používal jako Vránovu klávesnici, protože ona prohazovala nějak čísla a český znaky, že pro programování to bylo lepší, ale vlastně pak tam bylo spousta takových divností, které mě nebavily a právě jako myšlenka toho, že bych si to mohl celý jako udělat pro sebe, tak se mi jako moc líbí. No. Já jsem o tom, když jsi psal článek, jakou mám klávesnici a ten článek pochází z roku, hele, ono to je fakt 20 let, před 19 lety. A tady je fotka mého tehdejšího počítače, což je úplně boží, že takhle vypadal ergonomický počítač tehdy.
A ta, tu klávesnici, ale kterou tady mám... Ale ta byla dobrá. Okay. Ta klávesnice, kterou tady mám, tak to je nějaký Logitech, bych řekl, s myškou a tak. A co je zajímavé, tak ty repráčky mám furt, oni pořád hrajou. Jinak monitor už nemám, no. A tady je to trošku popsané. Já se pokusím vysvětlit jako důvod, proč jsem vlastně tu změnu klávesnici dělal. Problém byl přesně ten, že, a ono se to během toho bude instalovat. Přesně. Že jsem si, když jsem začal dělat weby, tak když píšete web, tak poměrně často je potřeba tam používat znaky, jako jsou ty ostrý závorky, jo, tady to menší, větší a tak dále. A zároveň potřebujete v tom psát česky. A to na jedné klávesnici prostě nešlo dost dobře dělat. Buď to jste na to museli používat šelný zkratky, nebo se naučit takový ty kombinace jako alt a nějaká číselná kombinace. A nebo přepínat klávesnice. A jelikož člověk chtěl napsat jeden krátký HTML tak a potřeboval přitom třeba čtyřikrát přepnout klávesnici, tak to bylo peklo. A nejenom jako člověk by si řekl, OK, přepnout klávesnici je rychlý. Ale já jsem zjistil, že se to z toho během chvilky stalo, že jsem to dělal podvědomě, že já jsem se dělal třeba překlep, že jsem se překlepl a mozek vyhodnotil, že vidí něco jiného napsaného, tak automaticky podvědomě jsem přepl klávesnici. Takže já jsem vlastně furt jako levou rukou přivínal klávesnici, aniž bych si to jako pořádně uvědomoval. A došlo mi, že to nejde, že prostě jsem prostě neschopen psát. Do toho ještě jsem se věnoval grafice, a docela často jsem potřeboval používat typografické správné znaky. To znamená napsat typograficky správné uvozovky a ty uvozovky existují jednoduché a dvojité. Potom není jenom jako mínus, ale existují i spojovníky, existují další spojovníky, existují pomlčky a tak dále, další pomlčky. Strašně častá věc, kterou potřebujete, tak je mít možnost napsat nedělitelnou mezeru. Jo? Většina lidí zná nedělitelnou mezeru, že na to existuje nějaká HTML entita. Ale ta každá entita zastupuje nějaký konkrétní znak. Takže na nedělitelnou mezeru existuje prostě normálně znak. Jenom se blbě píše z klávesnice. Dalo se to napsat tak, že použijete Alt 160. Tím napíšete prostě nedělitel. Vlastně mě docela štve, že se to ještě pamatuju tady tyhle ty. Na odrážky musel jste znát kombinace, na takový ty kulatý odrážky, jo, nebo švéčkový odrážky. Prostě toho bylo strašně moc, co člověk si musel pamatovat a psát. A bylo to otravné. Plus nemluvím o věcech, jako jsou třeba stupně Celzia, trojtečka, jo, protože něco jiného udělat tři tečky a něco jiného je napsat skutečně tu trojtečku a tak dále. Třeba existují čísla, jako když píšete x na druhou, tak Ta dvojka se dá taky napsat prostě jako čísličko a to. A já jsem si říkal, že by bylo docela dobrý teda si vytvořit klávesnici, která zaprvé vyřeší to, abych nemusel přepínat. To znamená, budu tam mít všechny ty znaky, které běžně používám při psaní kódu nebo HTML a budou tam zároveň všechny znaky, které používám, když dělám nějakou sazbu nebo když si prostě psát správně tak, jak se píše. A tady jsem hledal způsob, jak to udělat a narazil jsem na spoustu programů, kde se to dalo nějak přimapovat, ale nefungovalo úplně dobře, až jsem právě narazil tady na tenhle ten program, který dokáže editovat vlastní klávesnici. A dál bůh, tak se to podaří ještě dneska nainstalovat. Což je zajímavé, že se stahuje něco, co má 3 mega. Jede to takhle strašně pomalu. A já jsem si vytvořil nějaký takový ovladač klávesnice. Já tu na to mám obrázek. A vy si můžete vytvořit, jak ta klávesnice, jaký znaky tam budou, když píšete normálně, potom, když máte zaplý shift, potom, když máte pravý alt, když tak se dá emulovat jako levý control alt, a když máte pravý alt shift. Takže u každé klávesy můžete vlastně nastavovat nějaké 4 stavy, pak je něco, čemu se říká mrtvá klávesa. To jsou klávesy, které se používají třeba k tomu, že napíšete písmeno a háček, jo? Nebo písmeno a čárku a tak dále. A já jsem
nejprve si vytvořil nějakou klávesnici, kterou jsem si říkal, že takhle by to bylo dobrý, ale vlastně jiná validace, jestli to funguje nebo ne, je, že v tom nějakou dobu píšete a časem si začnete uvědomovat, které věci jsou na tom fajn a které věci vás na tom jako jasně štvou. A potom to různě ladíte, ale vždycky je důležité tam mít prostě nějaký ten mezičas. Já jsem třeba poměrně dost dlouho bojoval o to, kam dát středník. To byl jako největší problém, protože v místě, kde standardně bývá středník, tak to je opravdu jako místo, kde standardně máte v češtině, tam máte, myslím, kroužkované U, ve slovenštině tam, myslím, takové to O. Sergi, jak se řekne takové to O s tou střížkou? Zkus povedat slovo kvoň. Kvoň, ano. O. Ano, tak je tam U nebo O a plus ještě nějaký další znaky. Takže teď tam ten středník úplně nešel. Potom tak jsem si říkal, fajn, tak ten středník by se mohl dát, on bývá někde na klávesnici nakreslený prostě v tom levým horním rohu. Takže jsem prostě tímhletím způsobem postupně iteroval ke klávesnici, bez které dneska nejsem schopen prostě psát. Já jakmile si sednu ke klávesnici a nemám tam svoji, tak jsem jako poměrně dost prdeli. Ale nutno říct, že je obráceně, že když někdo si sedne k mému počítači, tak je jako strašná radost sledovat toho člověka, jak se snaží napsat třeba smajlík. To je jako většinou po pár minutách mu jako dojde důvod k úsměvu a vlastně už jenom se snaží vůbec něco napsat. A přitom to není tak, že bych jako měl toho přímo povinného hodně, ale prostě časem se na to člověk zvykne, vytvoří si nějaký systém a já už ani, když píšu, no pochopitelně, tak to dělá většina lidí, se na tu klávesnici nedíváte a už je to tak zažité, že já třeba, kdybych měl dostat otázku a říct, kde mám tu trojtečku, tak já vlastně nevím, jo. Já nejsem schopen říct, kde mám tu trojtečku, ale já bych musel začít psát větu, která končí trojtečkou a napíšu ji. A pak se podívám a když tady ještě ten obrázek, tady na tom obrázku je to vidět. Takže já trojtečku mám přes Alt-Gr a ono to má určitou logiku. Já jsem všechny ty typografické věci jsem dal přes Alt-Gr. Takže ačkoliv tady v tom výpisu to není vidět, tak Alt-Gr a Space Mezering mě dělá tu typografickou, teda pardon, tu nedělitelnou mezeru. A shift, alt-gr a mezerník mě dělá takzvanou nulovou mezeru. Nulová mezera je hrozně užitečná věc. Když píšete tweet a v tom tweetu chcete nalézt jinak, ale nechcete, abyste označovali nějakého člověka. To může být třeba, já tweetu nějakou ukázku kódu a použiju tam zavináč jako ve smyslu v PHPčku potlačování chyb. A když to takhle napíšu, zavináč a nějaký řetězec, tak on má tendenci označit toho člověka. A když napíšete zavináč, dáte tu nulovou nedělitelnou mezeru a další text, tak on to neoznačí a lidi si myslí, jako, že jste fakt jako frajer, protože to vypadá jako magie, že jste něco takového dokázal. Ale prostě dělám to tady tohleto klávesnici. Možná bych to mohl i vyzkoušet, když dám Twitter. X, no jo. Když dám X, hele, já tady nejsem přihlášen. Divný. Teď to bude chtít určitě potvrzovat. Ne, nechce to potvrzovat. Tak. Hele, ty máš docela krátké heslo, to by se dalo brute forcenout. No, asi jo. Tak. Člověk začne psát nějaký jméno, jak to označuje, ale v okamžiku, kdy jo, a teď to neoznačuje, prostě magic, a zmáčkl jsem jenom ten Alt-Gr, Shift, Mzerník. Stejně tak prostě používání, já tady s vámi napíšu něco dalšího, aby jsme se podívali, jak může fungovat ta nedělitelná mezera, tak já teďka tady smažu tuhle mezeru a dám ji tam nedělitelnou. No, takže já to smažu tu mezeru a dám nedělitelnou. A vidíte, že se to zlomilo jiným způsobem, že je tam ta nedělitelná mezera. A to jsou věci, které prostě udělám tak, že dám jenom to Alt-Gr a klávesnici. Vrátím se zpátky. Kde jsem to měl? Tady jsem to měl.
kde to mám. Takže přes Algr dělám všechny věci, které souvisí. Ona ta nedělitelná mezera je dost taká povinná výbava web developera, že? No, hele, jako musím říct, že ono to umístění Altgr a mezerník občas způsobilo, že jsem omylem, když jsem třeba byl nervózní, jo, dokonce se to stalo, myslím, na nějakým web expo, kde jsem dělal jako live programování ještě v době, kdy jako dneska každý ví, že live programovat na konferenci je úplná kravina. Ale já jsem něco takového dělal a omylem, už hlavně proto, že jsem zvyklý pracovat na stolním počítači a tam jsem měl notebook, na kterém nejsem tak zvyklý pracovat, tak klávesnice prostě má trošku jiný rozměry a já jsem omylem zmáčkal dohromady to Altgr a ten mezerník a napsal jsem nedělitelnou mezeru. A nedělitelnou mezeru považuje PHPčko za normální znak, jako, nebo respektive považuje to za identifikátor. Takže když napíšu funkci, třeba napíšu function a dám tam nedělitelnou mezeru a název té funkce, tak je to prostě syntaktická chyba, protože on to celý považuje za jeden řetězec, včetně té mezery uprostřed. Takže samozřejmě mám vyskakuje hláška, která absolutně nedává smysl. On říká, že v tom místě neočekává function a to je taková věc, když se vám to stane, tak skutečně vás to dokáže jako dost totálně dostat do úplné píče. Ale mě tam tehdy nějak osvítil jako duch svatý a mě to došlo, že tam mohla být ta nedělitelná mezera. Takže jsem smazal tu mezeru, napsal tam normální mezeru a začalo to fungovat. A to vím, že potom jako lidi chodili a říkali, ty vole, to bylo nějaký voodoo, nebo jako co tam, jak přesvědčil ten počítač. Takže tam už na to je potřeba si dávat bacha. Oni kromě toho, že existuje takovýhle trik, tak existuje ještě jedna věc. Já to tady ukážu, když si dám dokumentaci na té. A vezmu si nějaký témat, třeba... Počkej, vezmeme si nějaký dependency injection, tam bude třeba, co je dependency injection, a já ten text ukážu v řečtině. Tak v řečtině se používá místo otazníku, se používá středník, což já jsem fakt ještě na začátku letošního roku absolutně netušil, jo, že taková věc je, že řeči používají řeci používají středník. A ten středník, existuje i Unicode znak speciální pro ten jejich středník, ale on je vizuálně úplně identický s tím středníkem klasickým. Takže v podstatě je jedno, nemusíte používat ten správný znak, který na to je, protože oni jsou opravdu úplně stejné. Nicméně tenhle středník chápe samozřejmě PHPčko také jako znak identifikátoru. To znamená, když někomu v kódu nahradíte středník, za tady tedy na ten najdeme Greek Unicode semi, jak se to jmenuje? Semikolon, že? Question mark. Jo, to je ono. Takže když někomu místo středníku hodíte tady tenhle znak do kódu, tak tomu člověku jako způsobíte úplně neuvěřitelný trauma. Tohle vystříhneme. Ne, to tam dáme. Kombinace s tou mezerou, jako je to fakt o zábavu postaráno na Velikonoce. Tak jo, tak na Velikonoce to necháme. Hele, já se pokusím znovu instalovat keyboard layout. Já se povím, jestli ten nějaký rok výroby není. To by mě fakt zajímalo, kdy... Tak, takže máme tady keyboard layout. A to je ono. Po 20 rokoch to naběhlo. Ano, povedlo se. A já tady udělám to, že otevřu existující klávesnici. Takže to je úplně super, že já můžu začít prostě s existující klávesnice. A oni nabídne vlastně všechny systémové klávesnice, které má k dispozici.
Takže pochopitelně člověk začíná od české nebo české programátorské. Já se otevřu už tu svoji, kterou tady mám. A tady možná bylo zajímavé, kdybych snížil rozlišení, co? Protože mě úplně nenapadá, jak to... Zkus to jim bavit zvětšit okno. Zvětšit, paráda. Tak to je maze. Ale ty písmenka jsou teda prťavé. Počkej, ale tady zvětšíme font. Zvětšíme font. No tak to je paráda. To je paráda. Krása. Hele, 20 tak. Let stará aplikace, jako mi být responsivní. A jak to funguje, to je neskutečný. Ale tady bude určitě rok výroby Microsoft 2007. Tak oni udělali nějaký tečka 2. který vylepšili. Tak, takže já si ukážu klávesy, když se na ní kliknu, tak si můžu editovat jak se bude fungovat. Víte, že tady je to poměrně hodně, chci se to trošku dostudovat, takže tady se skutečně pracuje v takzvaných scan kódech, takže ty klávesy mají nějaký kód. Můžu používat, jak to funguje v kombinaci s tím dead key, jo, to znamená, to jsou ty klávesy pro čárky a tak dále. Je tady ještě nějaký advanced view, kdy to kombinujete ještě s control a tak. Já teda musím říct, že s tím control mě to nikdy nefungovalo. No? Že to vždycky fungovalo jenom v kombinaci s tím altem a shiftem. Plus tady je ještě nějaké SGCAP, vůbec netuším, co to je. Takže tímhletím způsobem si můžete nastavit jakoukoliv klávesu, podívat se, jak to vypadá s tím shiftem. Takže já pochopitelně mám tady klasický český věci. Se shiftem mám standardní znaky, které tam jsou. A samozřejmě otázka je, jako co čísla. Já jsem čísla nikdy neřešil, protože jsem vždycky používal numerickou klávesnici. Teďka mám noťas bez numerické, tak jsem musel ty čísla doplnit takhle přes Alt. Tak to je taková trošku blístka. Z těch znaků, co tady mám, tak samozřejmě to, co se obvykle používá. To znamená, mám tady po ruce takový to lomítko, který používáte, když označujete kód, třeba nějaký euro, průměr, pí a tak dále, prostě ta trojtečka krát, jo, když píšete, že něco je třeba 10x, tak se to nepíše jako 10x, ale správně se prostě napíše tady skutečně ten znak krát. Tohle to jsou ty české uvozovky, tohle to je jako skutečně mínus, jo, tohle to není ten spojovník, ale tohle to je prostě klasický minus. Když tady dám shift, tak přichází ještě jako úprava, to znamená, jednak mám tady další český uvozovky, ale tenkrát jednoduchý. Ty se obvykle používají, když píšete uvozovací větu a v té uvozovací větě přímý řeči ještě někdo něco, chcete použít uvozovky, tak se tam můžou obvykle tady tyhle ty malý. A tady mám ten spojovník ještě další, takže vyvedne ty spojovníku. A to jsou všechno věci, které a tady mám stupeň. Je v tom určitá logika, jo, tady jsou ještě nějaký ty mocniny, které je na první, na druhou, na třetí, Unicode to víc nemá, plus jsem si tady dal nějaký znaky, které fakt jsem zapomněl, že tam jsou a teď to vidím po 10 letech poprvé, nepoužíval jsem je. Trošku logika je v tom, že prostě třeba já nevím, ten copyright Cčko je prostě tam, kde je písmeno C, jo. Když si tři tečky jako doc, tak prostě tři tečky mám tam, kde je Dčko. Jo? Stejně tak euro je prostě tam, kde je Ečko, Rko, copyright, T, TM a tak dále, aby v tom byl trošku nějaký systém. No a ono to funguje fakt dobře, že si to člověk poměrně pamatuje. Celá ta klávesnice se dá uložit jako zdrojový soubor, což je normální texták. Je to vlastně popis vždycky klávesa, ale v textu je uvedeno, co ten text nějak obsahuje, tak já to třeba tady uložím. Uložíme to, jo, tady jsou nějaký properties, tyhle ty properties jsou vidět, když u klávesnici instalujete a já to uložím tady do dokument a nebo já to uložím na plochu a podíváme se na to. Jo. Tak, fajn, ale protože mám vyplý ikony. Tak
to nebylo vidět. Tak, kde pak se to... Já to otevřu s textovým editorem, jo, a tady je zase nějaký blbý font, ale v podstatě je to texták, ve kterém který si můžete zalohovat, můžete to tady i přímo editovat, nebo můžete to verzovat, prostě normálně si verzujete své klávesnice. Takže je super, že ta podoba je skutečně jako textová, ale to zajímavé přichází v okamžiku, kdy dáte klávesnici, kdy dáte vyexportovat. Já tady dokonce můžu zvalidovat. Validujete layout, jestli nějaký klávesy můžeme dát. Podle mě já tam budu mít nějaký. Podíváme se do logu. Jo, a on tady upozorňuje, že něco v nějaký code page a tak dále. Ale upřímně řečeno, to mě je celkem jedno. Ale to skvělý je, můžete si to otestovat, ale hlavně prostě vybuildujete DLL. A on mě vybildí takovýhle DLL, včetně prostě instaláku. A to jak pro klasický starý procesory, tak pro 64-bitový. Jo. Takže já pustím kdykoliv, já tohle to mám někde umístěno jako ke stažení, někam přijdu, stáhnu, mě stačí pustit ten setup a nainstaluji si prostě novou klávesnici, kterou potom normálně, tak jak si přidáváte klávesnice k standardním Windows, tak si můžete pustit. Takže to je super, že to končí tím, že pak tak máte normálně vybilděnou instalačku klávesnice. Tak, teď nevím, jestli ještě něco dál k té klávesnici, asi není potřeba, jo. Já, jak jsem ukazoval tady tu stránku, tak mám to k dispozici, kdybyste to chtěli ten základ mít nebo stáhnout si, tak to tady mám někde je to ke stažení, tady je tady nějaká verze 5, ale mezi tou verzi 5, 6, 7 je rozdíl třeba v jednom zákonu, který mi prostě někde vadil. To ani nemá smysl aktualizovat. A možná jsem tam přidal ty čísla, protože jsem přestal mít numerickou klávesnici, já už nevím, to je strašně starý. Já jsem ještě řešil takovou věc, kromě toho, že mám tady tuhletu ten softwarovou klávesnici, tak je samozřejmě otázka, jakou koupit hardwareovou klávesnici. A kdysi mě někdo poradil, že se mám koupit, je to zase Microsoft keyboard a ona se jmenuje keyboard, myslím, 4000. Je to taková zvlněná klávesnice. Tohle to není ona. Tohle je to nějaký Logitech. Takže počkej. Jo, proto to je tohle ona. Je to ona? Myslím, že jo. No, tak jako čekal jsem trošku lepší obrázek, tak to zkusíme. Tyjo. Hele, tohle to bude lepší obrázek. No, tak tohle to je prostě klávesnice Microsoftí, kterou jsem si pořídil. Zhruba taky před 20 lety s tím, že je ergonomická, že má tady ten velký prostor na ruce, potom je tam ten zlom. Ten zlom je udělaný úplně na hovno, protože ten zlom je, když se podíváte, jako F1 a až F5. Ale přitom vždycky, když se na klávesnici dělali zlomy, tak to bylo vždycky F1 až F4, potom další 4 a tak, že to bylo vždycky, skupinka byla těch 4. Tohle to je prostě udělaný po pěti, ale jako chápu, dobrý. Je tady nějaký, tady jako undo a tak, to jsou věci, které už dneska mají lidi běžně na myši, že jo, ale já jsem si tu klávesnici pořídil a rozhodl jsem se, že na ní budu psát. Ten na začátku byl fakt porod, prostě věc, kterou jsem dřív měl napsanou okamžitě, tak jsem furt se přiklikával pořád. Víte, jo, to je věc, na psaní klávesnice to není věc, na kterou byste uvažovali. Prostě vy na ní položíte ruce a ty ruce to dělají úplně automaticky. A nejenom máte něco, kde píšete úplně blbě, furt něco hledáte, furt se překlepáváte. Jako kdyby vám někdo usekl ruku a tu druhou zlomil a měl byste něco psát. Bylo to hrozný prop. Ale jeden poměrně drahý, stálo to nějakých 4000. A já jsem to chtěl začít používat, takže já jsem se nutil.
A zhruba po asi 14 dnech jsem to prostě totálně vzdal a tu klávesnici jsem dal do sklepa. A když jsem se pak asi za 6 let stěhoval, tak jsem v tom sklepě našel a přesouval jsem se do Prahy a říkám, no tak než ho vyhodím, tak to ještě zkusím. A dal jsem tomu ještě týden a po té době ho používám. Vlastně jenom změnu, kterou jsem udělal, tak bylo, že jsem si koupil novou, protože už jsem měl smazané všechny popisky, nebo aspoň u kláves, který často používám, tak jsem měl smazané popisky. A protože už dneska není tak drahá, tak jsem si tak jsem udělal upgrade a koupil jsem si tu stejnou znovu. Ale myslím, že už mám zase smazané ty popisky. Ale jako celkem mi to nevadí, jako stejně na mý klávesnici nikdo nic napíše, takže to, že ještě jako do toho dám tady tenhle ten tvár a je to slepá klávesnice, tak si myslím, že no, umocňuje to zoufalství člověka, který se snaží u mě na počítači něco udělat. Takže tohle to používám jako ergonomickou klávesnici. No a zhruba před rokem jsem byl u kamarádky, která používá vertikální myš. A já jsem si to vyzkoušel a musím říct, že zatímco ta klávesnice, to trvalo vlastně několik let, než jsem se k tomu dobral, tak tu vertikální myš jsem si zamiloval vlastně strašně rychle, protože jsem si uvědomil, že to řeší ty problémy, které opravdu jako člověk s myší má. A já nevím, jestli někdo třeba používat nějaký gelový podložky nebo něco takového na myš, ale je to věc, která je vlastně poměrně nutná, protože ve chvíli, kdy máte klasickou myš a držíte ji rukou, tak často ty prsty vytváří už jsou tenzi. A úplně nejvíc shit je taková ta eplácká myš. To je strašný, že Apple firma, která tak hodně dbá na ergonomii, tak vytvořila něco takového, co fakt jako vytváří tenzi v té ruce. Je to taková mikrotenze. Jo. A dá se to řešit právě tím, že máte podložku, že si vyvýšíte vlastně, jo, ta tendence vzniká v tom, že máte tendenci ty prsty trošku držet nahoru. Jako miniaturně, trošku držíte nahoru a vzniká tendence. A když máte tu plastovou glou podložku, tak vlastně ty prsty můžou jako spočinout, protože ta ruka je výš a ta tendence mizí. No a ta vertikální myš tohle to má úplně automaticky, protože tam vlastně tu ruku máte opřenou úplně normálně o stůl. Vy ho nenatáčíte, vy máte prostě tu ruku, jako když dáte ruku normálně na stůl, tak ji dáte do polohy, jak držíte vertikální myš. Takže já jsem si hnedka pořídil vertikální myš, udělal jsem trošku průzkum, nakonec jsem zjistil, že ze všech myší, co jsem koušel, tak fakt jako nejlepší naprosto byl Vertical MX, tady tahle ta myška. A to společně s přechodem na SSD disky vnímám jako asi nejdůležitější update, který jsem udělal. Pochopitelně jsou lidi, kterým třeba to nemusí vyhovovat, nebo jsou lidi, kterým vyhovuje, že už by takovýto kolečko Logitech dělal takovou tu myštím kolečkem. Já jsem tyhle věci zkoušel. Buď to je to individuální, nebo člověk už je na něco jako strašně zažitej, ale prostě se ukázalo, že tahle ta myš byla jako pro mě jako jednoznačný krok kupředu. Davide, já mám otázku. Já jsem robil tiež prieskum, že tiež by som chcel vertikálnu myš. Tiež som narazil právě na tuto Logitech MX a právě na tých Logitech tých klasických MX-kách, nevertikálnych, je presne ten horizontálny scrolling. A ja som si na to tak strašne zvykol, že vidím, že táto vertikálna ju nemá. A proste neexistuje vertikálna myš s horizontálnym scrollovátkom. Tebe to tam nechýba, alebo dá sa to nejako emulovať? Musel som to prostě používať, no. Není to věc. Já jsem to dřív nepoužíval tak často. No. Já jsem si teda jako pořídil ultrawide monitor, takže až tak moc horizontálně scrollujem. Takže možná se to dá řešit takto, že si koupíš jiný druh hardwareu úplně na jinom konektore. Hele, já třeba první věc, protože jsem si vlastně pořizoval nový noťás a dneska máš možnost si koupit OLED displeje. A já jsem si koupil monitor s OLED displejem a zjistil jsem, že se na to nedá dívat, protože tam je vidět raster.
A ten raster je vlastně přes všechno, to znamená přes text, přes obrázky. Zvlášť nepříjemný to bylo u textu i u obrázku. U těch obrázků je to průšvih, že když děláš grafiku a vidíš svoje weby a je tam raster, tak máš pocit, že jsi to blbě uložil nebo že tam chyba a chceš otevřít editor a opravit to. Ale prostě mě to strašně štvalo. Strašně. Je pravda, že ne každý to vidí. Jo? Prostě lidi, kteří to nevidí, tak mají vyhráno. To je podobné, jako když si kupuješ reproduktory, tak prostě jsou lidi, kteří nepoznají nějakou zmršenou MP3 na 128 bitrate od nějakého FLAC formátu, tak tihleti lidi si, pro ně je to výhoda, protože oni si nemusí kupovat drahý reproduktory a tak dále. A pokud to jedno je pro tebe neposlouchatelné, tak prostě neustále řešíš, aby to zapojení bylo dobrý, aby ta aparatura byla dobrá a tak. No já jsem toho jako nemohl jsem to používat a zjistil jsem, že to je chyba technologická, že to není jako jeden výrobce, ale úplně všichni výrobce, protože používají všichni monitory od jedné fabriky, že jo, tak v případě, že ten OLED je dotykový, tak má raster. Takže bylo potřeba si koupit nedotykový monitor. A já jsem si říkal, hele, to není problém, protože já vlastně tu dotykovou vrstvu na tom notebooku jsem nikdy nepotřeboval. Jsem si myslel. A teď zjišťuju, že kolikrát prostě koukám na web a takhle jako udělám a ono nic. Tak aspoň jako se tvářím, já jsem jenom chtěl utřít nějaký smítko z toho. Takže občas ten upgrade sebou přináší i vzdání se určitých věcí, ale musím říct, že jako použití toho OLEDu pro mě bylo, protože ten OLED vlastně na něj koukám furt, zatímco ten dotyk jsem použil občas, no, tak jsem obětoval dotyk za OLED. Jinak u toho Logitechu, já teďka tady nemůžu, protože jsem na notebooku a já ho používám na stolním počítači, tak je zase jako je aplikace, kde si můžete nastavit nějaké kravinky, jak se různý tlačítka budou chovat v kterých aplikacích, což si myslím, že dneska je taky úplný standard, že to už umí vlastně každej. Co je tady dobrý, takže to můžete strčit do USB-Cčka, dát to nabíjet. Dělám to tak jednou za půl roku, že to dám nabít, skočím si nakoupit, vrátím se a zase půl roku to funguje. Ale samozřejmě v tu chvíli jsem vyhodil všechny ty gelové podložky a tak, proč to nepotřebuje? No to ani nejde používat dohromady s gelovou podložkou. A ta gelová podložka vás vlastně trošku nutí se držet v rámci té podložky, jo? Že vy jste tím omezení. Na jednu gelovou podložku nepotřebujete, takže můžete volně pohybovat myší. Zjistil jsem, že to má jednu nevýhodu a původně jsem si myslel, že to je jenom můj problém, ale pak jsem zjistil, že vlastně všichni, kdo používají tyhle ty myši, tak to velmi dobře znají. Ta myš je prostě vyšší a tím, že nemáte gelovou podložku, tak vlastně se může dostat, můžete s ní docestovat na různé místa stolu, jako stane se. A když děláte nějaký gesto, jako třeba chcete si vzít kafe nebo chcete něco sebrat a tak, tak se docela často stane, že člověk tu myš zhodí, ale velkou rychlostí, jo? Protože něco přemýšlí, pro něco se natáhneš a prostě brutální rychlostí hážeš tou myší. Mně se to zatím vždycky podařilo jako rovnou zachytit. Je to takový hodně jako cvik, kde jako něco jako když hraješ tenis s myší, kterou zároveň sám ze sebou. Jo. Ale tak to je jako věc, že s tím se musí počítat, že tahle ta myš musí být fakt. Jako nemá smysl, kdybyste zkoušeli nějaký jiný a ten plast byl neúplně dobrý, tak do toho nechodíte, protože to je myš, která bude hodně lítat na zem. Tak. No hele, tak to je, myslím, jako přemýšlím ještě, jestli něco ohledně ergonomie, ale jak když ho zhrnu, tak jako pro Windowsy se dá použít tady ten stařičký keyboard layout creator, který vyžaduje nainstalovat .NET ve verzi 3. Což je úžasný, že na tý Windowsy to furt jde, že to tam můžete nainstalovat. Super je, že vytvoříte si vlastně potom instalák klávesnice, kterou si všude instalujete, takže i pak můžete velmi jednoduše používat. Dobrý je, že není tam nic, že by to nějakým programem fungovalo nebo ne, je to prostě nativní systémová záležitost, takže tak, jak vám standardní klávesnice funguje všude, tak vám tohle to bude fungovat všude. Můžete si teoreticky, pokud jste třeba v situaci, že
máte klávesnice, jenom vám vadí pár nějakých kláves, tak si to můžete upravit, ale zpravidla potom člověk padne do toho dalšího upravování a modifikuje svoji klávesnici dál. Zároveň je otázka do roku 2023. Věš si tam namodifikovat, aby ti to písalo nějaké emoji? Zalubené páry si určitě posílají taky to kissing. Hele, to musím říct, že mě nenapadlo dělat, nebo tehdy neexistovaly, ale já jsem si poměrně dost zvykl na klávesovou zkratku, že dám win. A win mě vyvolá emoji a hlavně tam jsou jednak, je vidím, mám je tam všechny, že jo, a jako není to tak, že já bych používal třeba tři nejčastější, takže... A mohl by si to teraz vyzkoušet, že nějaký emoji zobereš a zkusíš ho namapovat do toho softwaru letitého? Tak dáme tam třeba emoji srdíčka. Hele, takhle, kdyby to šlo, tak to Microsoft měl umět teda a dáme to třeba tady, jo. Tak tady dáme, OK. A je tam. Hele, ale ono to... Já tady zkusím dát tady ty dvě varianty, protože... Jedno je UTF-kový srdíčko. Ano, jedno je srdíčko, ale obě dvě jsou teda UTF-ka, jako Unicode, ale tady nějaký ten modifikátor, ten variant selektor, kterým se mění třeba ta barva toho srdíčka. A zkusím dát, tady je test keyboard layout, a teď by ta klávesnice měla fungovat. Hele, ono to... Srdíčko tam funguje, ale nefunguje tam ten modifikátor. A to je asi úplně logický, protože ty bys musel ale vlastně... Jenom, já možná k tomu ještě dám jenom takovou hint, protože tadyhle v tom zobrazovači podle mě nebude fungovat, když dáš win tečka a přidáš tam tu emoji. Jo? Aha, takže to je problém tohohle z toho zobrazovače, že ona by možná mohla fungovat, protože to je fakt jako, jsou dva znaky po sobě a jenom prostě jako že by to mohlo teoreticky fungovat. Já si myslím, akorát, že by to mohlo fungovat. Já teďka... Bys potřeboval nainstalovat a to nedává smysl. To asi nebudu dělat. Přesně, kvůli srdíčkám bych to... Můžeme to... Napadla otázka, jestli jsi zkoušel ty mrtvý klávesy kvůli háčkům a čárkám. Ale mě úplně jako napadlo, co si jako udělat jako jinou mrtvou klávesu, která by jako nedělala třeba function. Místo, jako, že bych dal mrtvá klávesa F a napsal by to function. Že vlastně by to nenapsalo jeden znak, ale nějakých třeba 5, 6. Jestli jako by to mohlo být jako, jako zajímavý performance boost. Jako. To by bylo super, ale to... to tehdy nešlo. Když jsem to zkoušel v té době, tak nebylo možné tam napsat víc kláves, proto si myslím, víc znaků, proto si myslím, že nepůjde ani tohle, nejsem si tím jist. Mohl bych to zkusit, protože já jsem zkoušel si dát třeba nějakou entitu, jo, jako ampersand, amp, středník a tak. A myslel jsem si, že myslím jako skvělou věc, že to budu takhle psát, ale vždycky to psalo jenom ten samotný ampersand. Takže to tehdy nešlo a předpokládám, že v tomhle tomu se asi nic nezměnilo, takže to nepůjde. Ale myslím si, že by to mohlo fungovat. Tady nějaký ty klávesové zkratky. Tady je ta klávesová zkratka. A počkej, tady to bude nějaký, že dáš, jak to funguje. Tohle to asi nebude úplně ta možnost. Jo, tady to můžu jenom na jedno. Tady tímhle tím to neudělám. To nevadí. To nevadí. Ve finále dneska už, když píšeš kód, tak tady tyhle ty věci vlastně nepíšeš, jo. Napíšeš, co to má udělat a necháš to kupajlota vyřešit. Zásila síla tabulátoru. Já jsem zkoušel to přemapovávání. Tady pořídil jsem si noťas, který jsem pak musel vyměnit, protože on měl kombinaci, zase dával jsem to někam na blok,
myslím, že jsem. A jde o to, že jsou klávesnice, které když jsem vymyslel tohleto rozmyšlení šípek, jo, které má za úkol, vlastně autoři si řekli, člověk šipku nahoru a dolů používá tak málo, že zbytečně to dělali dvě klávesy a spojili to do jedné klávesy. Což jako vlastně jediné horší, co jsem kdy viděl. To je fotka teďka mýho notebooku, tady tohleto rozložení mám. Jedinou věc, kterou jsem kdy viděl horší, tak bylo, když vymysleli kdysi pradávno, když ještě jsme měli jako klávesnice, takové ty klasické dinové, tak pod tlačítka, jak je page down, insert a tady tyhle ty klávesy, mezi šipky a tyhle ty klávesy, tak vložili klávesu pro vypnutí počítače, uspání počítače a kláves pro okamžité zformátování disku nebo něco takového. A to, když se člověk uklikal, tak prostě... A tehdy to nebylo jako usnout, jakože počítač prostě usne, probudí se, že to je okamžitě. Tehdy se jako usínal třeba 5 minut a probuzalo se 5 minut. Tak to byly okamžiky, kdy fakt si myslím, že doufám, že znovu zavedli trest smrti někde na Tajvanu, kde to někdo vymyslel, protože to bylo zasloužené. No a já, když jsem měl tuhletu klávesnici, tak jsem z toho byl trošku zoufalý, tak já jsem si přemapoval shift. Totiž já jsem to použil někde na školení. A když jsem chtěl zmáčknout šipku na vrch, tak místo ní jsem maškal shift. A vy byste si řekli, dobrý, zmáčkne shift a nic se nestane, to je v klidu. Jenomže já jsem třeba byl v editoru PHP Stormu a chtěl jsem dát 3x šipku nahoru. A 3x šipka nahoru, tak dva shifty otevře to vyhledávání. Že? A to mě vždycky zarazilo, proč se otevřelo to vyhledávání. Tak jsem vypinul a já jsem z toho byl úplně zmatený. A teďka člověk je na školení, chce lidem ukázat, jak programovat, a vypadal jsem jako úplný trotl, který prostě vůbec neovládá svůj počítač. Tak jsem zkoušel ten shift si přemapovat na šipku nahoru. A to se jim právě bohužel nepovedlo. Tady ne tímhletím a tím power tools nešli přemapovat shift na šipku nahoru, tak jsem musel ten notebook vyměnit za notebook, který má ty šipky udělané jako tady tímhletím způsobem. Což je taky jako strašný, protože ono samozřejmě, kromě, že to máš šipky, tak ještě tam máš ten home, page a page down, který se jede přes tu funkční klávesu. No ale jako běžně používáš to, že děláš třeba control page up, control page down, to jsou prostě, nebo alt, šipka nahoru a tak, já tyhle ty věci běžně používám, takže to musím prostě jet ještě přes tu jednu funkční klávesu. Zatímco Mac, na Macu se jako hodně jede přes funkční klávesy, tak já na těch Windowsích se na to moc nebyl zvyklý a tohleto je pro mě trošku trápení. No. Ale co je dobrý, že když už tam chybí na tom notebooku ta numerická klávesnice, tak se dá tady kliknout a takhle ji rozsvítit jako na tom touchpadu, takže ona je dočasně takhle na touchpadu, když to chce zadávat nějaký čísla, tak aspoň to teda jako vyřešili dobře. Zajímavý. Tak jo, tak Davide, já děkuju za vyčerpávající představení a instalaci a ukázku toho, jak vlastně si na Windowsech připravit pro sebe top klávesnici, ve který člověk bude efektivní a nebude muset strávit půlku času překlikáváním mezi anglickou a českou klávesnicí při psaní českých webů. A za tip na vytání myš. Ale můžu se to vás? No, zeptej. Vás, co používáte za myši, jestli používáte vlastní klávesnice a tak? Já používám vlastní klávesnici na Macu od nějakého človíčka, který se jmenuje Pravdomil, tak mám jako nějakou svoji iteraci, která je upravená a vlastně já mám český klávesně, jako český háčky čárky, třeba přes Alt-R, Alt-T, Alt-A, Alt-S, že to dělá vlastně tyhle ty věci. Jo. A normálně čísla a znaky mám tam, kde je má anglická klávesnice. Mm-hmm. To mě hodně baví, protože jsem vlastně jako takový jako naučený si kupovat klávesnice s anglickým rozložením, jak na notebooku, tak na normálně klávesnice. A jo. Myš, tak tam jedu Razera a seš už další člověk v mém okolí, který mě nějakým způsobem inspiruje pro to vyzkoušet nahradit gelovou podložku za vertikální myš, takže půjdu do toho.
Hele, to jsem rád, to už je zkus. Docela dobrý je, třeba když budeš v Praze, tak si zajít do Alzy, kde mají nějaký vystavený. Ale nevím, kolik jich tam je, tam se to mění. Je možné, že tam bude jenom ta Logitechová. Ona musí být dobrá na ruku, no. Někdo má menší ruku, někdo větší ruku, takže podle toho je to potřeba to. No a k té klávesnici to ti závidím, že já totiž, kdybych se nenaučil psát český znaky přes tu horní řadu, a kdybych to psal normálně přes třeba dead key, to znamená háček a tak, což by the way, teda že obočuju, je zajímavý, že se to píše přesně obráceně na počítači, než se to píše na mobilech a iPadech. Že ta kombinace, jo, že když píšeš na klávesnici, tak nabíješ prvně háček a pak to písmeno. A zatímco na tom se to vlastně píše obráceně. Že píšeš písmeno a pak jako k němu dotáhneš ten háček. Ale zpátky k tomu, tím, že to já umím, tak já jsem strašně bojoval s tou horní řadou, jestli tam mají číslice a znaky a český klávesy a jak to vlastně udělat, protože to nemá úplně dobrý řešení. A když to jako můžeš takhle dělat přes tu kombinaci a nevidí ti to, tak máš velkou výhodu. Jo. A je to switchnutím na notebook, že vlastně občas potřebuji fungovat bez té numerické klávesnice, která je fakt dobrá, ale prostě na těch notebookcích není. Mě ještě napadla jedna věc. Já jsem, protože je docela dobrý mít věci podložený daty, tak když jsem si kupoval notebook, tak jsem potřeboval, já jsem si neuměl představit, že by si koupil notebook bez numerické klávesnice. A pak jsem si říkal, hele, pojďme se podívat, jak reálně, který klávesy doopravdy používáš. A stáhl jsem si aplikaci, která se jmenuje není tady vidět ten název nikde, mají teda zvláštní web, ale jo, tady to je Vod Pulse. A je to věc, která ti trackuje, jaký používáš klávesy a potom ti ty statistiky tímto způsobem ukazuje. Ona teda umí trackovat síť, aplikace, všechno možný, jo. Ale hrozně zajímavý je právě ten, to využití klávesnice. Vidíš to potom jako takovou heatmapu, jak je tady vlastně ukázáno. A můžeš zjistit, kterou klávesu se kolikrát stačil. A já jsem zjistil, že v reálu používám numerickou klávesnici vlastně strašně málo. A jsem byl překvapený, jo? Ale pravda je, že ty, když programuješ, tak v dnešní době jako čísla se vlastně moc nepoužívají. Jo? To je jako, já si pamatuju, když jsem začal s programováním, tak jsem používal cyklus for, ale dneska nepoužíváš cyklus for, ale for each, protože se vlastně změnila doména toho, co programuješ a trošku změní ty návyky a jako málo kdy použiješ, že dneska něco programuješ a napíšeš tam nějaké číslo. Jako když už sobě ví číslo, tak si uděláš konstantu a zase to číslo nepoužíváš. Takže ve finále jsem zjistil, že vlastně mě to poskytlo data k tomu, že jsem si dovolil koupit klávesnici bez té numerky. To by právě chcelo spravit opačnou statistiku. Nějaké klávesy stláčáš, ale čo vlastně píšeš? Že či tam reálně píšeš těch čísel veľa, nebo stupně celzy a podobně. Jo, ono to sleduje, co jsi přesně napsal. A jasně. Ale mě tady šlo vůbec, nebo takhle, já jsem zkoumal tu numerickou klávesnici, no, to bylo. Ale musím říct, že třeba právě to, že jsem přestal přepínat, že mám prostě jednu klávesnici, tak to je věc, která, nebo možná to řeknu jinak, tím, že vyřešíš jakýkoliv věci, které tě vlastně lehce průběžně kontinuálně štvou, tak ta produktivita jde opravdu hodně nahoru. Jo, že, protože pokud chceš napsat nějaký řádek a u toho se jako ikrát noseš, tak potom se ti nechce jako nic psát, že jo?
Jsem si vzpomněl na takový ty 20-30 let starý videa, jak tam ty lidi, programátoři, vezmou tu klávesnici a roztřískají s ní celý ten open space. Přesně tak. Přesně, znova ty nedělitelná mezera, sakra. Tak, tak. Hele, Sergej, a ty používáš co? Jo, já jsem na Macu a já používám iba dva triky. Možno by som mohl zazdělat screen a ukázat vám. Ukaž nám. Alebo na Macu... Tak já tady možná ukončím sdílení obrazovky, ne? Ukončím sdílení obrazovky. O, já asi nevyzdělám screen, protože permissioný macOS. Tak já to iba povím v rychlosti. Na Macu existuje v nastavení klávesnice takzvané modifier keys a já jsem si na caps lock namapoval klávesu escape a zjistil jsem si, že je to úplná návykovka. Že teraz prostě už ten escape stlačím caps lock a aby som, já nevím, vyskočil z Vimu alebo prostě zavrel modálne okno v browseri. Potom prejdem takedy na Windows, kde toto nie a sa mi tam prepína caps lock. Rozsvedcuje tá diodka, to je za blbosť. No a na Macu potom, čo sa týka diakritiky, aby si nemusel prepínať klávesnicu, tak stačí napríklad na písmene S, keď to písmeno podržíš a vybehne taký malý pop-up a tam máš, neviem, a stlačením číslic sa vybere, čo sa napíše. A celkom som si na to zvykol, ale ako není to veľmi rýchle písanie, ale ja tu diakritiku píšem veľmi zriedkavo. Jo. Tady to, co popisuješ, tak existuje na Windowsech. Já to zkusím tady najít. Asi dám klávesnici. Dám. A nezdílíš, Davide? Já vím. Já to dám. Tak tomu caps locku, tak mi se to podařilo namapovat, že mi to spouštělo Alfreda. A to bylo teda hodně super. To je, myslím, tady to text, tady typing, ne, to jsou, počkej, to jsou typing, ne. Hele, nejsem si tím, ale myslím, že to je, jsou ty suggestions. Zkusíme to, zkusím něčem psát. Oh! Ne. Nevím, jak ho přimět. Já jsem tam právě kdysi měl, ale zjistil jsem, že mi to úplně... Nebo to jsou nějaký advance? Ne. Tak nic. tak končím. To odstříhnem. Tak jo, tak díky moc, Davide. Jak máš míš? Já mám MX Masterku právě s tím horizontálním scrollovátkom, čo je úplná bomba. To. Jo. Tak si na to zvykneš, ale vravím, teraz už moc neskrolujem, mám ten ultrawide monitor. Takže můžem písať prasokot. Hele, zrovna ty Power Tools, jak jsem ukazoval, tak řeší. Ono to tady párkrát bylo vidět, já teda ještě na chvilku šernu screen. Že když vezmeš nějaký okno a teď já to okno začnu někde přetahovat, tak ono mi to nabídne nějaký jako rozložení obrazovkový, který můžu používat, který chtít. A já si nejsem jistý, jestli už je to třeba nativní součást Windows nebo ne, protože já jsem to vždycky používal právě přes ty Power Tools a to takzvaný fancy zóny. A ty si můžeš i přímo naeditovat, jak ty zóny se mají chovat, jo, jak mají vypadat, jaký mají mít vzhledy a tak dále. A to je ve chvíli, kdy máš fakt velký monitor nebo hodně široký, tak to je ve Windowsech nutnost, protože vlastně ty chceš, aby to bylo jako virtuálně rozdělené do nějakých oblastí, ve kterých ty okna budou držet, jo. Takže to je taková... To je i na Macu taká dost velká
Téma, lebo je milion apiek, čo toto rieši a samozrejme polovica z nich je platených. Tak jo. Si vravím, že to nenapadlo spraviť nejak. Toto je pekný, že tady to fakt máš těch Power Tools od Microsoftu tímto způsobem vyřešené. Tady jsem to teďka otevřel celé, tady je vidět, že těch nástrojů tady je... Já třeba používám tady docela ten najít myš. Najít myš je dobrý v tom, že už je to znáte, že někde je my, zvlášť na tom malý monitor, tak když já nemůžu najít myš, tak to myší člověk jako zatřese. No, a teď to jako nefunguje. A najdiju. Proč to nefunguje? Ona se zvětší. Metoda aktivní. Jo, ano. Já musím dát zatřesete. Je to buď to jako dvakrát kontrol, zatřese, ale mně se právě líbí to zatřese šmicí. A ty někde nevíš to, tak jako zatřese jsou myší a oni ukáže, kde je. A ten výsledek je vlastně strašný cool, jak když někomu chci něco ukazovat, tak to udělám tak, že prostě jenom tou myší fakt jenom jako zatřesu a pak mu takhle ukazuju, jo, že to hodí takový fokus, takže já to vlastně využívám ne kvůli tomu nalezení myši, ale jako takovou cool věc, jak mít takový reflektor. Lampička. Hele, tady je vložit jako prostý text, to je třeba nový, to jsem ještě jako nezaznamenal. To je úplná bomba, protože ve chvíli, kdy něco kopírujete mezi rich editory, jako je Word a tak dále, a teď oni vám to tam vkládají všude, včetně toho formátování, tak jako ve Wordu existuje samozřejmě možnost, jak můžete něco vložit. Já si tady beru nějaký text, dám nějaký, a teďka ho chci vložit pochopitelně do nějakého jiného normálního textu, a když ho vložím, tak se to pochází s tím kopírování. A ta možnost je jít sem, vložit jinak a vložit jako neformátovaný text. Což je úplně největší ojeb, že to takhle musíš dělat i v roce 2023. A teďka tady vidím, že tady je možnost si dát Ctrl-Alt-V, nebo tady to je tam Windows Ctrl-Alt-V. A to je úplně boží. To je úplná bomba. To musím... To je fakt skvělý. Oni toho přidávají neustále, jako to, je toho víc a je to... Jsou to skvělé vychytávky. Vždycky tady je napsané, kdo to vymyslel, jako dobře to dělají. Líbí se mi to. Tak jo, tak asi jsme se vyčerpali, že? Jo. Tak jo, borci, mějte se pěkně. Tak jo, díky moc a brzy na viděnou. Ahoj. Čau. Ahoj.